Tak, kde jste? Marcelo, můžete poprosit? Zavázal, aby si pánovi oči, jak se jmenujete? Petr. Petr, dobrý. Všichni řekněte ahoj Petře. Petr se užívá. Jak se jmenujete vy? Klára. Všichni řekněte ahoj Kláro. Chtěl byste brýle? Já mám jedna přesto. To je nový styl, Kláro. Posahává ti nám frajera. Neboj. Jen na oči, jen na hlavě. Jen na čepici. Dámy a pánové, Klára a Petr. Klára by si přála, aby jí Petr požádal o ruku. Vaše reakce má být, že zatleskáte. Petr si ke mně schoval diamantový prsten v podobě dvou slovek. Thank you.